Алло, нахуй. Понял, принял, обработал. Да, спасибо, брат. Алло. Работай. Давайте, бет. Все, флеш на выход даю. Без РСЭ. Ty lidi vydám a zrovna bych vydal dneska zakoukneme na celou tady tuhle zápasovku, protože piča vole miluju. Dostávat. Já nemám jak to obehrát, vole. Zero info. Mrdat to. Jediný co na tom budu, jak pane vždycky, tam uvidím, že mi tohle napíše zero info. On probably over. Damn it. Že to neměli střílet, ty píčo, vymrdana. Kamo, já vám to tak krásně flashnu a vy se necháte zajímat revolverem. City one. Come on! Tohle je pro mě prakticky AFK, vole, jdi do prdele. Nebaví mě to. Tady tím gameplayem můžete jít taky všichni do prdele, vole. Vole, typek hraje tak pro gameplay, vole, že? Že druhý silver z něj musí být vystříkaný. Dobrá práce, debila. No jdou piči. Se podíváme na svůj špatný aim. Oni po každý smouknou. Mladý pičo ruska.
Really? Tak bych si to nemyslel, pičo. Super. Pičo, vole, teammate jak svině. 84 ve dvou dostane. Jak to, že mu to nedalo ten třetí hit, který letěl taky do toho těl? Decoy. Není. On stěl tam, no. Si zda to vypo nebo ne. My bronze aim is very very good. Very very good. And now I'm getting blocked by this idiot. Nobody here. This round. Very very good. Čorba. Oni mají dvě vipa a jeden scoutu. Uní! No pick it beast up. Pičo, já trefím to dřevo spíčený. Jebat tu kundu. Ale helpněte mu. Ty met. Fifty HP mid. One time help us. One time. Just one time. Dva čuráci, co mají vyšší KD, že já mám nula, aby mrtky zasraný, tak mají poloviční damage. Víte co? Vy ruský svině, běžte se zahrabat, vole. Už to mrdá.
Jupi! Nám lefnula tam mrtka jedna. Are you fucking kidding me? Koukneme se na damage. What? Mě vzrostlo vám skoro ne, jak je to možný? Aha, já jsem nahitoval dva. Ach je. Mě se zabít. No ty vole, taky vole, ty si vyměňuješ vypojen kvůli tomu, že... ...ty skin. Lower, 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 lower. Good job, Green. Short op. Last punk. Že je to short match, lidi. Takže musím 6 kol vyhrát. A nebo prohrát 4. Rychlejší je prohrát 4. Tanovo. Prohrát je rychlejší, víc funny. Teď mě klesne damage, 90, no klesu stok. Musel mít přesně za 41. Jak vysoká headshot percentage, vole. Co to hodí, tohle kolo? Ti AKčku ne, ale jelikož neplentli a měli nákupy. HP long and last sight.
No time. Nedokážeš podle pípání bomby odhadnout, jak ještě dlouho máš? Očividně ne. Hodně špatný, vole. 86, 5, je, skoro jsem se trefil. Furt víc než ti dva nade mnou, vole. Upcoming long too. Pitching your eyes, Lou! Jdi do prdele, vole. Ne, tady tihle ti dva jsou nějací dobří. Ruská mrtka, jak jinak. Go with purple, you piece of dick. Dick, ty kokot! Ty kokot, jsi dobrý. On top mid. Green. Green. Low HP. Ach jo, proč nemůžu být lucky dvakrát na tým? Ale ani ten minulý tým nebyl dobrý, to je to nejhorší. Být lucky aspoň na ten spičenej tým. Nemůžu být lucky, vole, na killy. Ne, vole, kd a jedna. No, ale to ne. Nehraj na kd a, ani si nehraj na kd. Říkám GG. Píče, vole, zero info. Kdyby to aspoň psali mrtky rusky.